V poslední kapitole nepůjde jen o přežití, ale bude se bojovat o budoucnost obyvatel celého Panemu. Konečné zúčtování s nenáviděným prezidentem Snowem se blíží. Reprodros Katniss spolu se skupinou nejbližších přátel, včetně Gala, Finnika a Petey, povede rebely v jejich boji za svobodu. He turns the best of us against each other. Stop killing for him. Jednotka z 13. kraje se vydává na misi, jejímž cílem je zničit prezidenta a skoncovat s jeho tyranií. To the Capitol. Turn your weapons to Snow. Na Katniss však tentokrát čeká mnohem nebezpečnější nepřítel, než ten, s jakým se dosud setkala v aréně hladových her. Závěrečné drama Hunger Games Síla vzdoru, druhá část. V kinech od 19. listopadu. I need to know everything you know about the Winter Hill Gang and specifically what you know about your former boss and now fugitive, James Whitey Bulger. What's that? V jižním Bostonu 70. let minulého století přemluví agent FBI John Connolly irského mafiána Jamese Whiteyho Bulgera ke spolupráci s FBI a vyřazení společného nepřítele italské mafie ze hry. Because the FBI let it happen. I grew up with Jimmy and his brother Billy, the senator. And that is a bond that doesn't get broken. Your brother is wading into some very dark waters. Jimmy's business is Jimmy's business. We all need friends. Even Jimmy. Even you. Filmové drama líčí příběh nesourodého spojenectví, které se vymklo kontrole a umožnilo Whiteymu vyhnout se správního postihu, upevnit si mocenské postavení a stát se jedním z nejbezohlednějších a nejmocnějších gangstrů v historii Bostonu. Hrají Johnny Depp, Joel Edgerton, Benedict Cumberbatch a další. Make a fool of Europe. We're in too deep. And he knows it. Come around me telling me I changed. God help us. How come no one has nailed Whitey Bulger? He seems to be involved in every crime in the city, and yet the Bureau keeps saying he's clean. Well, what's Bulger done? What's he done? Everything. You cannot say that to me. You can just follow and push around. I'm not changing job. In the haystack that you finally found. This ain't no free rent. Come on, bitch, tip me and tie me down. If he gives me his word, he will keep it. Životopisné drama Black Mass špinavá hra. V kinech od 19. listopadu. Oh, till it's gone. Koncertem, který se odehrál letos 21. května, oslavil Clapton svou 70 a 50 let na špici hudebního průmyslu. Film také symbolicky připíjí na vřelý vztah hudebníka a londýnského koncertního sálu Royal Albert Hall. Eric Clapton Live v kinech od 19. listopadu. Napínavý příběh Edwarda, staršího krále Simianů, který se narodil příliš maličký a byl zatracen svým kmenem. Vyrostl v izolaci pod ochranou svého přítele Iana.
Neuvěřitelně geniální Edward objeví tajemství ohně, lovu, moderního způsobu bydlení, lásky a dokonce naděje. A protože je od přírody velkorysý, chce se o vše podělit. Zvrátí veškeré zavedené pořádky a dovede svůj druh s drzostí a humorem jemu vlastním vstříc skutečné lidské existenci, kde sníst něčího otce prostě není v pořádku. Přestaň, kazíš nám upoutávku. Ne, nebudu ti vybírat vši. Rodinný animák, proč jsem nesnědl svého tačku? Tak jo, zpívej. V kinech od 19. listopadu. Vous êtes Violette Mandini? Mon patron a une proposition à vous faire. Paul André je šarmantní a trochu nesmělý milionář v nejlepších letech. Má všechno, po čem touží, kromě jedné maličkosti. Vlastní rodiny. Une famille? Essayez une famille. Voilà ce que je vous propose. J'éponge vos dettes. Je vous donne l'équivalent d'un an de salaire et en retour, vous me prenez dans votre famille. Náhodou potká Violet, energickou svobodnou matku dvou dětí, která se musí pořádně ohánět, aby uživila svou rodinu a udržela si střechu nad hlavou. Paul André se nad ní slituje a dá jí návrh, který se jen těžko odmítá. Bien, pour l'argent de poche, on verra plus tard. Deux yeux, on leur fait croire que c'est un coup de foudre. Zaplatí všechny její dluhy za podmínky, že si bude moct její rodinu pronajmout. Milionář se tak ocitá v domě plném chaosu, dětí a každodenní reality. Přežije to? Pardon. T'imagine que on accouche ensemble? Ah, non. J'essaye une famille, mais pas une femme. Francouzská komedie Rodina k pronájmu. V kinech od 19. listopadu. It's the Do malebného francouzského přímořského letoviska přijíždí americký manželský pár. Spisovatel Roland tu chce nalézt sílu, klid a inspiraci k napsání své další knihy. Naopak jeho žena Vanessa vlastně ani netuší, co tu dělá. Jejich manželství se během let proměnilo v poněkud toxický vztah, když jsou raději sami, než s tím druhým. Partnerské dusno rozšeří až příjezd mladých novomanželů, kteří se usadí v sousedním bytě a Rolandovi s Vanessou připomenou, jaké to mezi nimi bylo na začátku. V hlavní roli Brad Pitt a Angelina Jolie. Romantické drama U moře. V kinech od 19. listopadu. Z hlubin Indického oceánu vám Starlight Pictures a Falcon přináší dobrodružný film plný napětí, radosti, ale i boje o přežití. Působivý rodinný snímek nabízí unikátní osudové příběhy podivuhodných živočichů, kteří obývají atol Aldabra. Tajeného ostrova, který v průběhu milionů let několikrát zmizel pod mořskou hladinou a znovu se vynořil. Dnes tu žijí dobráci, drsňáci, celé rodinky, malí caparti, zubatá pobřežní hlídka i vzdušná jednotka. Ti všichni mají ale někdy hlad. Zde se rodí, vytvářejí společenství, přivádějí na svět mladé i bojují o své přežití. Film není přírodopisným dokumentem, je vzrušujícím a napínavým příběhem ze světa přírody a to vše ve 3D. Trvíte vy jako plavete stejným proudem? Odprejskně tě, zoufalej vychrtlíku. No nic, já se mnucovat nebudu. Seznamte se. To je Elvi, Lupič Bastr, Tory, Gauner Špicl, Báhňáci, Hrváč Luj a řada dalších. To oni jsou hlavními hrdiny příběhu Byl jednou jeden ostrov Aldabra. V novém filmu režiséra Steve'a Lichtaga. A jak to všechno začalo? Bylo to v době, kdy vzduch i hlubiny ovládala podivná monstra. Uvidíte
v kinech od 19. listopadu.